Děvčata a kluci, milé kolegyně, milí kolegové, přeji vám hezké dopoledne. Teďka, co uvidíte, bude moje skupina starších děvčat a kluků a nacvičili jsme takovou velkou divadelní etídu, kterou jsme nazvali Park. A během těch necelých 20 minutek jsme se snažili v tom parku, jak jsme to nazvali, ukázat veškeré zákonitosti herecké profese z nejrůznějších pohledů. Je to takové jakési leporelo, logo, my jsme to řekli divadelní Grenoble. Tak ať se vám těch 20 minut líbí, no a když se vám to bude opravdu líbit, tak budeme velice rádi a celý náš tým, když nám hodně zatleskáte. Tak Matěj, jsme připravení? Ano? Tak můžeme začít. Já jsem Terka. Já jsem Radka. Já jsem Adelka. Já jsem Vicky. Já jsem Veronika. Já jsem Tomáš. Já jsem Teo. Já jsem Honza. Já jsem Matěj. Zveme vás do našeho parku! Zvuk, kamera, jede! Akce! Thank you.
Holčka moje! Parchanti! Jdeme do parku! Jo! Chytneme se za ruce. Tak, a co z toho se zaspíváme písničku? Znáte nějakou? Krabička! Krabička! Krabička zelená. 3, 4. Krabička zelená, to je moje potěšení. Krabička zelená, to je moje peřina. Když si smyslím na ní sednu, když si smyslím na ní lehnu. Krabička zelená, to je moje peřina. Teda vám to šlo, tak si zatleskujeme. Tak děti, a teď si zahrajeme na opičky. Tak a teď jsme z opiček vyrostli a jsou z nás velký gorily. Dobře, děti, stačí. Víte někdo, jak vypadá slon? Přesně takhle, takže teď uděláme slon. Počkej! Ježiš, holky, nebejte se! Dobře, stačí, a teď jdeme na zem a budou z nás želvy. Ty vůbec nevypadáš jako želva. Máš, nevypadáš jako želva. Ježiš, neprovokujte se. Dobře, děti, stačí, teď si hezky sedněte. A abyste uměli řádně mluvit, pozdravit a poděkovat, tak si teď řekneme pár říkadel. Takže si dáme ručičky takhle nahoru a budeme dělat mami, babi. Mami, babi, mami, babi, mami, babi, mami, babi. A teď budeme dělat drbu, vrbu. Drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu. Dobře, máte rádi koně? Jo! Takže uděláme. Kobyla kopyty klapala. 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 Takže teď si dáme ručičky takhle nahoru. A můžeme všichni. Pinka, linka, konva, linka. Pinka, linka, konva, linka. Pinka, linka, konva, linka. Pinka, linka, konva, linka. Tak, děti. A abychom měli krásně silný hlas, tak zařveme co nejvíc na hlas. Ten baobab bourat nebudou! Ten baobab bourat nebudou! Ten baobab bourat nebudou! Ten baobab. A teď úplně všichni, co nejvíc na hlas to dokážete. Ten baobab bourat nebudou! Teda, děti, vám to šlo. Tak. A než půjdeme jinam, tak děti, nezapomeňte, že vždy musíte následovat kult svého vůdce. Jo! Tak, a teď? Penčeko, můžu čurát? No tak běž, dělej. Už dobrý. Tak, děti, a teď si zajdeme tady v parku. Na smrt! Jo! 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 Děti, tiše, tady v parku se studenti potřebují učit. Thank you. Je suis... Je bla bla. Je suis brûlé. Watashima Veronika. Watashima Veronika. Ich hola. Möchte Sie hola. Ich möchte Pazar, pazar.
Přes polní maraton dobíhá do cíle. Máte vodu? A teď v našem parku se nám představí hiphopová skupina jménem Vítru! Zveme vás do naší zahradní restaurace na populární jazzovou skupinu Boogie Boogie. Takže prosím vás, kolegové, kolegyně, nastoupíme si. Ty to tipně. Ano, jo, prosím tě, bože. Tak, naladění všichni. Jo, rozespívaná. Tak, a 3, 2, 1. It seems that I sigh all day Tuesday, I cry all day Wednesday, oh my, how I long for you. And then come Thursday, geez, look, it never goes by. Friday makes me feel like I'm gonna die, but Dr. B. Thank you.
celý náš park se musí roztančit! I'll be down getting taxi honey, better be ready for half past eight. Now dearie, don't be late, I won't be there when the band starts playing. Remember when we get there honey, two steps I'm going to have a more. Going to dance for my shoes, when the lady Jerry Roll blues. Tomorrow night at the doctor's at his ball. Thank you.